mirando. No. No pacto trochę to. Nie. O, tak to jo. Dobra, znam. No. Slyšeli jste už o Elišce? Jo. Ne. Bude se dávat. S bohatým synem starostu. A k tomu je těhotná. Se zahradníkem. A to si jako vezme, když je těhotná s někým jiným? No. Ano, si bez spolek, ale já slyšela, že to má s pekařem. S pekařem? Jo, s pekařem. I když pravda je, že mezi námi pekař je hezčí, že jo, to je to musí uznat. No, co já včera? Jo, co ty včera vlastně, no, jaký to bylo? Michal je romantik, byli jsme na procházce a koupili květiny. To tam je. Jo. Tomáš? Koupil však. A já jdu s Filipem ve čtvrtek do biografu. Ale to taky není špatný. Oh, já stále čekám. No a včera Martin požádal Anu o ruku. Jo, má na to nádherný diamant na prsě, sama mi ho ukazovala. No takže, víš, co tě čeká? Ale to byla jen hloupá sáska, to se nepočítá. Co to ale, čeká? Ale sáska je sáska a ty se musí plnit. To je fakt. Ale já jsem nedělej to vždy těší. No. Oh. Ale je to prach? Žvíkačky? Pane bože. Tady nikdo 100 let nevytíral. Co je teda odpadne? Oj. Jo, tohle to určitě zachrání. No, a to já vám ještě nevyprávěla. Oh. Já jsem si Promiň, omlouvám. To si musíte poslechnout. Já před 19 lety jsem se tak strašně moc zamilovala. Co? To bylo tenkrát v zimě. Ní, na tý, tý, eční, jsi. Co to děláš? Hraň to, Lovano! Nehraj, nehraju! Ty, tak jo, hraju! Ne! Já tě ochráním. Počkej, počkej, počkej. To mi chceš jako doopravdy namluvit, že tam byl medvěd? No tak dobrá, možná to nebyl medvěd, ale strašně velký a ošklivý kanec. A, jasně, kanec. Vždyť je Praze. Vždyť je to jen detail, tak to byla velká zelenou oranžová roupucha. Zlatíčko, nahodil správně. Že z medvěda se stal konec. A z konce se stala velká zelená oranžová ropucha. To je docela vtipný. Zlatíčko, kam to správně, že ty jsi pořád sama? Co? A máš snad lepší příběh? Já, jestli mám lepší příběh, jo? Jo, ty. Já myslím, že ho má. No, to by. A tak. O Tomášovi se mám vyprávět na všechno, že jo? Tak, to bych mohla vyprávět. O tom, jak jsem přijela poprvé do Prahy, pamatuješ? Nastupujte do vlaku 822. Vlak je připraven k odjezdu. Písk. Stanice Dubová. Písk. Praha, hlavní nádraží. Prosíme, vystupte. Ahoj. Ahoj, tak kam půjdem? Do knihovny? No dobře, skvělý nápad. No počkej, takhle to přece vůbec nebylo. Jo, a jak to teda bylo? No šli jsme do kina. Jo. Ahoj. Ahoj, tak kam půjdem? Do kina. Skvělý nápad, dávej tam zrovna skvělý film. Ne, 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 do kina jsme doopravdy nešli. Do kina jsme doopravdy nešli. To není zase tak dávno. Jo, jo, že jsi se toho, tak se šel, tak se šel, tak se šel, tak se šel, co říkají? Cože? Co jsi to řekla? Řekla Tady Váši? Ano. Promiň.
A ty? Tadeáš. Uvidíme se ještě někdy. Jestli se máme ještě někdy vidět, tak nás osud svede dohromady. Jo, a ty papíry. Je, promiň. Nevadí. Ahoj. Ahoj. Filipe? Michale? Tomáši! Thank you.
Promiňte, pane, nevíte, kolik je hodin? 18:09. Děkuji. V pořádku. Když můžu, pomůžu. Kam račte? Do Pardubic. A do Pardubic, jo? Za obchodem? Ne, z rodinných důvodů, víte. Mám tam dovolu dceru a dlouho jsem ji neviděl, tak si říkám, musíš ji navštívit. Tak, tak. Pardubice, ty já znám, velmi dobře je znám. Měl jsem tam jednoho známého, pan Fajton se jmenoval, Adolf Křestý. A ten měl obchod se starým železem. Vždycky, když jsem byl nesnází, tak nějaký ten on to spoučil. Ale co vám říkám, ten byl opatrný, jak nějaký pohraničník. Což je celkem nevhodný, protože za války zemřel. Oblakán všemi, co ho znali. Pochovali v Brandýse vedle jeho ženy. Zde leží pohraničník Adolf. No, to je velice zajímavé, víte, ale mě už to jede. Brandýs ostatně, to je taky pěkný město. Žírná pole, svěží louky, bohatý kraj, to vám povídám. Měl jsem tam ženu. Teda neměl. A vaše přání? Lehký salát a limonádu, prosím. Ukažte. Já bych si dal celého bažanta, humra, kaviár a spláchnout bych to nějakým vínem. Ale prosím, nešetřete na kvalitě. Skvělá volba. Ach, jak já tě miluji, hezmane. Ach, já tebe též. Mé srdce pláne horkým a spalujícím ohněm lásky. Vždy, když tě spatřím, rozbuší se jako zvonky v kostele slaví pána. Tak má duše oslavuje tebe, překrásná Slavomíro. Ty snad musíš být anděle, kterého mi sem sneslo samo nebe. To je tak překrásné, hezmane. A vezmeš si mě tedy? No... Vždyť ty víš, jaká já jsem povaha, nestálá, nepokojná. To by přeci nešlo. Ale kdyby... Ne, ani nikdy v budoucnu. Ale kdyby jsi chtěla. Ale hřmane, to přeci... Slavuško, Slavuško, konvaliko moje. No a tak za dva týdny zemřela. Jaká škoda, tak mladá byla. Ach ano, jaká to hrozná škoda. A já se zde se Slavuškou tolik miloval. A teď nemám ani ji, ani žádné peníze. Chudáku, to musí být hrozné. A jak? Mimochodem, neměl byste 200 na půjčení? Bych se musel postavit na nohy. Vše vrátí. Děkuji. Vy jste uzavřel půjčku na pohřbu? To je poněkud... Nebude, že, ale... Já za to nemůžu. To peníze mě zkazily. Peníze. Počkejte. Vidíte tuhle jadrovou špičku? No to je model v skutku luxusní kousek. Připomíná mi jednoho jatara z Jindřichova Hradce. Nepůjčil byste mi nějaké peníze? Ne. Proč ne? Jsem chud. Ale on nebyl chud. Ještě hůř. On byl bohat. Ale tak milost, pane. Pomáhej mi přeci svým přátelům. A zvláště tedy mě. Když říkám ne, tak ne. Přece mě nenecháte na holičkách. Ne. Správně. Slovo ne opakoval snad 100krát. A nakonec vyvěnoval tuhle špičku, aby se mě zbavil. A hotovost? Ne. Ani peníze, ani mincičku. Jenom tohle špičko. Byl to takový podivný. Já nechápu, čemu se smějete. No, to je taková radost ze života. To jen tak nepoznáte. Já jsem to taky neznal. Ještě v roce 1907, když byly neblahý poměry. A co člověk, to humanista. To byla tenkrát mentalita, hruza vzpomínat. Uzavřel jsem jen 3 půjčky za rok. Nekřičte na mě. Omlouvám se. Já se nikdy tak rozhodním. No, dobře. A dovolte mi ještě jednu otázku. Jak jste vůbec přišel na toto zaměstnání? To je na dlouhý příběh. No. Nechtěl byste se mě zeptat na něco jiného? No, jo, to jasný. No a vyplatíte ty své dluhy, nebo ne? No,
nejdůležitější věci na práci. A já zrovna nemám peněz na rozhazování. Vždycky pod nás jsou exekutory a... A to vás věřitele neupomínají? Věřitele si musíte umět vybrat. Někoho, jak to říct? Ve stádiu rozkladu. Mimochodem, co se toho týče, rok 1911 to bylo kritický. To jsem tenkrát chodil do úřadu na Malé Straně. Najít to tam, to vůbec nebylo snadné. Poznal jsem tam jednoho chlapa. A co vy tu vlastně děláte? Já jsem kinolog. Tak to máte dobrý. Já jsem v kině nebyl, ani nepamatuju. Nemáte pětku na půjčení? Cože? Vždyť jste si půjčil celých 50 korun. Kde jsou? No tak to netuším. Vraťte mi moje peníze! Ty své peníze zpátky! Tady máte mi žebráku! Med se mu je na obličej, zákovi. Pane, vy jste bláze. Prosím, já. A pardon, no a tak mi teda teď řekněte, jak jste se dostal no, do zaměstnání. No. Již v útlé mládí, už jako sedmiletýho, zůstával jsem dlužen v cukrářství. Víte, pane, je to taková neřest, jako alkoholismus. Lec, když si půjčím, jen tak bez potřeby. Hovořím, bavím se s nějakým známým a v tu chvíli to ze mě vyhrkne. Nepůjčil byste mi 100 korun? Prosím. Jestli byste mi nepůjčil 100 korun, nechal jsem si peníze doma a do soboty vrátím. Do soboty říkáte? No dobrá, ale já nemám peněz na rozhazování. Nezapomeňte, do soboty. Do soboty. Vy mě nevlezete na záda a já vám nedám těch 100
myslím, že na to ten pan Bloch mlčel. A co by povídal? No, já bych nepolevil. Ani kdybych si na tu jeho špatnost měl vzít advokáta. Advokáta? Ale pan Bloch je si sám tím vinen. No, protože nemá žádné peníze půjčovat. Co pak se dneska dá někomu věřit? On mu měl zkrátka říci. Pane Kohn, to jsou těžké věci. Mě taky nikdo nepůjčí. Podívejte, já mám tuhle tu velkou režii, jo. Žena potřebuje nový klobouk. A opravdě, já sám jsem nemocný člověk. A nebo. Minulý týden ke mně přijde Krejč. Podívám se na účet a vidím 450 korun. Povídá, pane Roubiček, co to má znamenat? Co pak jsem nějaký lord, že si necháváte dát takový prachy? A on se rozčiluje, že... No, to je všetřičko pravda, pane Munk, to víte, že jo. No, a od toho Krejčího, podlost. Správně. Od toho Kona, aky. Správně, to je jasný. Jo. Ale vy sám jste divný člověk, pane. No, já vám tu vypravuji příběh pro zasmání, já. Jenom takhle a onakhle. No, vždy to se nesmí tak odsouvat. A pojďme se vrátit, kdeže. No, to uzrýte sám, že mu to řekl dobře. Vy mě nevlezete na záda a já vám dám těch 100 korun. No, uzrýte sám, to je prostě... Vidím, pane Weisberger, že držíte s tím kol. A to se ono se to směje, tvý škodě, že? Ale vyhodit 100 korun. Vyhodit za nic. To boj, pane Weisberger. To boj. Ale já vám přeji, abyste sám ke škodě nepřišel. A také říkám, když jste dlužen, pane Kohn, tak máte platit. Ah, ha!
Yeah.